Ty vám to bude muset oplout celý ten ostrov. Já se bojím, že mi nevydrží ta lopata. Tam je další část ostrova. To nevybere mi tak. Viděl fouká větor. Vlastně Asi nepotřebujeme, tak. aby foukal tak, aby jsme to napali do toho ostrova. Čajky pojebané. Tam je barel. To jsme potřebovali šířit taky ten naráv to něco. Protože si myslím, že to bude tady nakonec, jestli to zničí ten žralok, to prdele. Já vím, no. Dobrý, půjdeme trochu. Takže trošku to můžu pobustit a pak konec. No. Já tu lopatu se nepotřebuji. Jo. Žere něco? Byl ten racek? O, nějaký package. Čo? Racek? Či čo? Jestli náhodou něco nežere. Nie. A tak ho zažral. Já jsem slyšel, jak se vyplašil. Že? Počkej, ten Subaru, jo, ten zadní. Jedem skočit do těch. O, ty tam Já dotáhneš, tam okej. dotáhneš. Čum. O, dobré. A dostal jsem package. Otevřu? A já mám. Otvor. Je tak schválně. Tada. Stůl. Table. Tablet. Takže crazy loot. Můžeme sjíždět TikTok. Ty vole, to nedotáhnu. Poznal jsem jednu dívku, vypadá jako Nikr. má nějaký problém a taky jí dobiju. Po každý, když ji vidím, jenom zůřím a pak už se je, a pak ji zbičuju. Čeles? To zpátky, jo, jste zrušili. Dusím se, nemám vodu. Dusím se, nemám vodu. Crazy. Hezky. O, krbík. Úplně zbytečnou věc. Nie, to jsem chcel já. Ok, další decoration package. A papouch někdo? A jsem sejmul. Dobré, Já jsem sejmul za letu. O, dobré. To můžeš sejmout, pak z toho máš. Kam půjdem teď? Nevím, papoušek nám spadnul. Někam. On spadnul? Jo, tam Já byl si ve jdem vodě. prepierka do piče. Já mám u sebe nějaký. Dobré, Tak, jedna čekaj. nožka v něj bylo iba. Já chci tu hlavičku, já chci ji dát na tebe. Není hlavička, Není není hlavička, hlavička. bohužel. Tak to hoď na to na grill. No tam přiložím. Pomoc. Vojde, máš u sebe jeden ten? Máš u sebe jeden plank? Plank mám asi viac než jeden. Mám 3. No tak mi hoď. Ale Čum. ja by som to chcel priložiť tamto do... Kam to dáme? Tak to hodil semka Tuším. zatím. Čemu Vojde? Jsem kuchtil. Áno. Prvá. Tam Daj do mi toho mango? semienka. Nebo kokos? Nie, niečo väčšie. Takže palmu. Niečo, čo ti dá viac kokos. drevo. Palmu, áno, palmu. Kokos, no. Mám palmu CD, bum, mám tam palmu. Já jsem trouba. Teď já. Teď ja. To je žid. Chtěl by to plavat spíš rovně vždycky jako. Shit, kolik na to můžu chytnout maximálně věcí? Takhle hodím před nás. To není jedno, to je jedno. Hajzl jeden.
Aha, strom, ostrov. Ty Kde? piča, ten je velký. A jo, tam Dobré. nalevo. Nalevo. To nevidíš. To bude příběhový. Jo, vidím, však jsem říkal, že hej, jo. Tak tam natoč. Jo, co chceš? Já je tady, Já běžím do lodi, já mám málo hápek, já se potřebuji dělat nějak. to dostanu červený jeden pláster. Třeba nějaký darviní maso grilovaný nebo něco. Nějaký zábavky. Už to chargeu. Je. Deraft, tam máš. Nechci udělat někdo? Máš jeden Korku? ingot? Mám. 2. Bobot, máš ingot? Já mám. Mám metal ingot, 3. Počkej. Máš, daj mi jeden stačí. No, ty máš. Jak- A však... Mám už, díky. Jo, tak kde seš? Tady. Je? Tady sekera. Abo, jo, ty už máš Petru hlavu, koukám. Když tě dám ti Darwinovou. Je to, je. Je to fresh, mám to rád. Já potřebuji teď teda jakoby... Máme teď trošku rozežraný ten rap, nevadí vám to? Ne, to jsem udělal na schvál, tak to vykutal, jo. Chci říct. Jo, takhle. A budou tady, udělám na ty. Já Přemýšlím, jak potřebuji to... vodu. Ale Já tak mám čisto hodně vodu. vody. Ty jsi udělal flašku? Ano, a mám ji full. Jak si uděláš flašku? Musíš potřebovat ten sliz Slis. a plast. Jo, přesně ten, který jsem někam schovával, tady 3, potřebuji ještě jeden. Užijte mi to pak někde taky. Už nemáme, musíte najít fajny, potřeba jako, víš co, vole. A kupa nám tady vole do toho hajzlu. Já jsem zabil. Prosím, dej mi jeho hlavu. Já chci jeho hlavu. To prdele. Můžu tam dát jeho stehno. Už tady je. Je v té vodě. Žalok! Dá. Žalok! Já to zničím dřív než on. Hajzla. Předníčíš? Protože nám to vydožral, ale teď aspoň máme jeden plank a jeden to. Takže potřebuji ještě jeden plank, abych to mohl opravit. Potřebuji sekeru. Jít zpátky. Počkej, tak já se nechám tohle, kterou bych hodil. Tak. Já mám už lepší To je ta sekeru. sekera. Jak to ní hodil? No taky jsou tu lepší, ale nemůžu tam asi nic pokácet, protože mě znasilňoval Petr. jo. Já právě znasilním každý jeden strom, který vidím. Chtěl by to zabít Rusa. Z plastu se postral 8 pleků. Tady pozbírám v té vodě, jenom bych potřeboval pomoct. Tam nahoře ten trouba. Traderský. Já nechci tam přijde. Ty vole, papouch debilní. Mám 2 melouny. Dřevo mám taky. Super. Nemám pořád vodu. Pořád na ní chcípám. Konatko. Možná nějaká přefiltrovaná nebo na ní zhodnu. Coconut is not. Možná bylo tady má nějaký zajímavý hrátky s tím. Není tam voda, nikdo ji vychlastal. Já jsem jí vychlastal, no, sorry. Chová, tady cípnu na vodu. Počkej, jsi do melonu vlastně. Takže já potřebuji 6 dřeva, 6 toho vole a dokážu udělat to, aby jsme nepotřebovali už dřevo na to, aby jsme měli vodu. Bože. Možná to posunu maso. No, rain collector. Yes. Na rain. Raindrop collector. Raindrop is falling on my head. Můžu být naději, že nějaký dřevo, protože tam mě nechodí nahoru. Co nejhledat cestu. Třeba byste mi pomohli tady se žraločkem, ale. Bejt jo taky na chvilku. Ale jdu palovat pro ty barely. Když jsem měl dřevo nahoru. More, mě zkousne párkrát, jsem mrtvý. Tak běž nahoru. To se ti řekne, když jsem od něj daleko. Jak jako daleko. Já se snažím Kde zjistit, je? jak mám jít z hory na tu... Už se jde po mně možná Horu. ten dalek.
Nejde po tobě, jde Nejde? po mně. Nevím kde je. Co kde? Žralok, tady! Jau. Asi budu muset udělat fishing rod, aby jsem vylovil pak o to vůbec. Ty vole. Jen tak, už jde po tobě. Tak to je skvělý. Kurva, to je ten vyjebaný vták. Ne no, mě hodil na šutr už dvakrát, mě hodil na palici dvakrát šutr. Hodil šutr na palici. Mě hodil palici na šutr. No jsem chtěl říct, že jo, ale... Dobrý, já si s tím žralokem tady chvilku budu hrát. On spíš se mnou. Já potřebuji pozbírat všechny to, co je v té vodě. Au. Koče mě do prdele. Kde ty jsi udělal kotvu? To jsem dělal včera, vole. To Já není, nevím, co ještě, to dělá. ještě to nemůžu štěžit. Aha, Ještě netěž. Ču jedno dřevo. jedno dřevo. No a já čo mám? 20, 20 a Tam v 12. té vodě vzadu máš jedno dřevo. Potřebuješ jedno drevo. Potřebujem jedno drevo a já že 20, 20 a 12. Dobré. Aha, flexivoida. Já to do něj projdu, vole. Teď to mám opravit nebo ne? Mý bombo, kvat. To, jo. Som úplně hore. Jsem Če- úplně hore jo. na tom Já jsem ostrove. Já jsem ztratil to dřevo, tady já. A je tu lama. Au, kurva, kameň. To mám, aby se hodila, no. Simple Purifier si zahodil. Tak se propad Dřevo zkusit. nepotřeba. No tak hodit se může ještě. Já co sem ještě hodím. Ale nebude se hodit. Už mám Doslova. 20. Teďka jsem dostal, čím to, že jsem ho položil. Jo, já jsem neměl zahazovat ten, vole, ten simple grill, já to tom nedostal ještě achievement. Čum, vole, koukej Petře, jo, mám No. láhev, tady, naberu celou láhev, ty tam můžeš dát, a můžeš ji tam dát víckrát, celou láhev. A teď už to dává smysl, protože to vypaří a ta voda jde dolů. Máš a Ne, jak tam ten Budeš mít purifier, prostě který smysl několikrát. nedával. dával taky. Vypaří se jenom, že ne na slunci, ale pod ohněm. No jasně, ale jakoby tam jsi neměl žádný plášť, do kterého by ti ta voda kapala, že jo? Měl, vole, tam byl k tomu ten list, Jo? kde byla. No čum, Gosh. přes ten list tam takhle, A vole. jo. Dobrý, já jsem si říkal, že, vole, že by si to vypařoval, jen tam zůstal jenom sůl. Můžem zabít Škoda, lamu? že z toho nedostáváš i sůl, no. Jako. Můžem. Komu? Můžeš, ale nic z ní Holy sůl, to nepadne. by ti byla dobrá. Proč mi z něj nic nepadne? Ty vole, dva stejky. Stavnout je dobrá, hele, takže to by bylo určitě taky. Ale to se není sabňautika. Proč mi z té lamy nic nepadne? Že ty s ní můžeš dostat jen vlnu. Aha, Tady máme žraločí Máš hlavu. tak ti říkám, co dobu vojde. Jako já ji teoreticky můžu chytnout. Máš ten, net launcher, No, jestli mi dáš 2 bolty, nebo jeden ale indot, tak to potřebuješ můžu do toho, udělat. ale do toho potřebuješ ještě net, to vole. Jak uděláš net? K tomu nedostaneš. To nevím. Sweet Net. net. Jo, tam Potřebuješ potřebuješ body. Potřebuješ explosive power, vole. Powder, teda ne power. Power. já Ty jsem debile, myslel, že říkal- power? Na čo power? Ty kokotko jedno. Ty kokotko. Petře, já jsem ti říkal, že tady ne, vole. To je uprostřed. Ty jsem tě ptal, mám to opravit a ty jo? Jo, já myslel, že na straně, ale vole. Ne uprostřed. Teď se musím matematicky přemýšlet, a mě to nebaví. Můžu to odstříhat i tak. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já se dělám. Aj zle, vole, teď. Sežer ho. Jo. Jo, tady už to neopravuju, jo? Ale voda. Vodu nepotřebuju. Kurva, 7, 8, 9. 6-7? 6-7? Unreal, on to povedal. 6-7. 6, 7, 8, Dobře, no, tak tady to ještě oprav, ale pak už ne, jo. Pak už budeme dělat takový, jakoby, thingy, vole, takový jako křídla, do kterých budeme dávat potom tu ved. Ty nety?
No, ty chytací, ty. No nechcem udělat jakoby, že tady bude plank na kraji, tady bude řada těch netek a budou zase zatím planky, nebo to na ruku, že by ten nezničil ten žralok. No, no, mě to tady napadlo, že budeš to dávat tady sem, jako do prostřed, tady bude takhle řada tam, jo. A tady kolem toho právě budou taky ty planky doslova. Takže úplně stejně jako jako tady. všechno. Třeba ten cookpot, ten by se nám docela hodil, už máme ty recepty. Jako je pravda možná, že spíš tady, OK, tak víš co, uděláme to tady na straně, ale musíme potom udělat... Jak to udělat spíš na dílku, no, tak máme to je finále jedno. No a však jo, na dílku, však teď to dělám na dílku, vole. Nebo na šířku vlastně, hovno. Je v A to je této jedno. full damage? Ta collection neta, na to potřebuješ roupy, planky a naily, no. Roupu jak na sránu. No ty roupy nejsou tak hrozně, spíš ty naily. Tady jsou taky, vole, scrap, doslova stačí. A scrapu máme 40. Ze scrapu děláš naily, jo. Jo. Mám 18 nailů. Těstě. 21. 21 jich mám. No, takže teďka potřebuju planky, když můžu získat. Počkej, hej, tak vidíš tady tu truhlu, tak do té budeme dávat to, Získat. z čeho budeme vyrábět, jo? Tady takhle. Kde máme? Máš coconut seedy? Mám pocit, že mám viac než coconut seedy. No, mám jich celou Mám hodinu, hlavně, že raz, dva, tři, čtyři. Takže oni ne vždycky z 20, toho 40, padnou. 60, 80. Takže ty chceš coconut seedy? To je všetko, čo chceš? Ne, chci to dřevo. A dej ho tady do truhly. A roupy, počkej. Tak ohni, nie? Nechci mám KFCčko. Kolik máš roupů, Petře? Jedno. A můžu jich udělat 10. Udělej. Mám jich 11, 10. A tady máš i ty hřebíky. Ináč, dobre, viete, že to máte zalievať. No, já jsem teď ho dal. Jsem se všiml, že to bylo skvělý. Já se napiju, budu mít konečně plnou vodu, poprvní, na téhle hře. No, pičo, 3, tak dobrý. Jenom počkej. Potřebuju vodu. Nepotřebuji. Kapu už můžu vyhodit. Možná ne, hele. No, pozdě. Jo, Hlad mám, ty vole. Au. Počkej, máš hlad? Na, kde seš? No, teď seš. Tam. No, ináč. Ňam. Viete, že toto sa zbiera voda iba keď prší. Ne? Ne, do toho bereš Ne. z moře? To piči, já ji vypálil, kámo. Debil. Jo, to je plný. Vidíš? A teď už, ne. To je plný, já jsem tam. to nalil. Na to potřebuješ, Jo. já jsem to dělal tím kelímkem. Jak trouba. Tam dám zpátky takhle. Chápem. A mám ty nety, potřebuješ ale takovou, takže... hej. On sa to vyparuje a do toho to kvapká. Jasně. Ti dám takovou kvapku, ale... Drž piču. Ja som to Máte vylial. nějaký plast? Máte nějaký plast? Budu 3 plasty. To je dobré. Ty plasty, Ja jak mám seš? 10 plastoch. No, Tak mi dej 3. taky 10? Jo, taky 10 hodí, tak já si vezmu můj teď. Tak mi dej, ne? Tak mi ho vrát, vole. Jo, se nechám. Ty zmrde, potřebuji rozšířit platformu tady. Já si chci kouknout. Jenom na to, na lopatu. Na Tak, lopatu. já bych si- 4, 5, padlo. 6, 7, 8, 9, 10, takže 5 Ešte na 5. 7? Unreal, on to zase povedal. No, To mě cere, kámo. když máš na 10. Mám hovno na To 10, zas- mám na 5 platform. Však jsem ti hodil dalších 10, dával ti vojit ještě. A já jsem využil jenom 2, no. Mm. Konečne, voľný inventár. Dáme to takhle. Row potato. Jenom chci říct, že koukejte, jo, tady Máme brambory u musíte sebe, dávat. nebo ne? Takový hodně do bedny, nejí nebudu žrat. A můžeme to vlastně takhle prodlužovat až tam a tam, no. Dobrý, tak to necháme takhle. Tady nám to bude sbírat. Jenom jich budeme potřebovat
Jenom jich budeme potřebovat fakt hodně. Fakt jako totálně hodně. Ten Chtěl bych nejradši bych pokryl tak jako celou část, kdy nám to může uplout. Já mám pocit, že čím větší máme právě loď, tím více bude zvětšovat to, jako... Nemáte ještě někdo listy? Čeho jsem je potřeboval, hele, tak. Potřebuji ještě 8 doupů. Ale Děkuji, 20. máme tu 4, No, já jim 20. Chceš 21? Trpal jsem ti. to potřebuješ. To jsme udělali 20 doupů. No, Já chci to je udělat jasný. drut. Ja som rád za to, že mám tamto full, teda už konečne prázdny inventár, jakž tak. Mne stačí, ak budeš dávať pierka. Budem rád za pierka. Zapírka, na, počkej, kde seš? Seš ty? Tu, pre tebou. Tak máš 12. Ale Kurva, to ono to ti nějaký prepadlo. droupy. Petr? Sorry, já jsem je to dal sorry. A, Roupy okej. potřebuju. Máš ještě nějaký? Doupy na, počkej, to mám já u sebe To ještě pořád, nemám. no. 12. Dobrý, ty vole, kámo. Já jdu rybařit, Kde? si vůbec nevíte. Konečne to tu... Možná ten metal dobrá chytnout hra. větší rybu? Ale máš za mě větší šance prostě na to, abys něco viděl. Dobrý. Jako jídlo, jako Makrela. Já. Mám nějaký bait? Nemám bait. Máš, vy si musíš kúpiť. Ten jsem... nevím, jestli si můžu dělat náhodou, jestli nekopeš půlní. Papa, ne! Má někdo podač? Mám... Chlapci, čumte, budeme mít světlo. Ty vole. Super. To mám a ja ináč. Ide? Chceš to? tak. Alebo nechám si. A tak já to hraju poprvé, já to neznám, co to je. Ne, ale jak ty Nikr.